S prudkým vývojem techniky přišel do naší společnosti nejen pokrok, ale také skryté hrozby, které se mohou dotknout i dětí. Jedním z velkých problémů, které přinesl rozmach počítačové techniky, je kyberšikana. A tak je nutné začít s prevencí. Kyberšikana je tématem v naší společnosti stále aktuálnějším. Pro žáky 7. a 8. tříd je připraven preventivní program. Paní Kapičková, seznamte nás s tímto programem. Městský úřad v Mimoni v rámci výkonu samostatné působnosti vykonává činnosti spojené se sociálně právní ochranou dětí a mládeže a v posledních měsících jsme se setkali s problémem kyberšikany a proto po dohodě s výchovnými poradci místních základních škol jsme jako město objednali preventivní programy právě na toto téma. Dnes se program koná na základní škole Mírová, zhruba za měsíc bude tentýž program pro děti ze základní školy Sídliště Podralském. Program na téma kyberšikana je pro děti ze 7. a 8. tříd. Paní lektorko, co bude náplní vaší přednášky? Tak není to přednáška, ale snadno se to takhle nazývá. Je to vlastně interaktivní program primární prevence a je to zaměřený na téma kyberšikana. Kyberšikana znamená, že vlastně hlavně přes internet nebo i přes mobilní telefony se děti tak vzájemně třeba napadají, urážejí, podobně jako šikana ve škole, kdy se skupina zaměří na jednoho jedince a nějak mu ubližuje, tak vlastně to samé probíhá na internetu. Tomu teda říkáme kyberšikana. V posledních letech je to stále častější téma, stále častější problém. Je to složitý na řešení právě tím, jak to probíhá na internetu, ale řešit se to dá. A právě proto jsme tady, aby jsme vlastně s dětmi tohleto téma probrali, pomohli jim nějak vlastně otevřít to, jaký s tím mají zkušenosti, jaký k tomu mají postoje, co pro ně je a není kyberšikana. Tím pádem, aby měli šanci třeba i nahlídnout nějaký negativní způsoby toho jednání, o kterém třeba ani vůbec nevědějí, že vlastně může někomu ubližovat, a aby jsme s nima i probrali nějaký nástroje, jak se to pak dá řešit. To je vlastně ten cíl toho programu. Jsou děti otevřené, jsou komunikativní? Jo, tak to netuším. My jsme vlastně ve škole s dětma, který jsme nikdy neviděli, ale měli jsme zkušenost před 3 lety vlastně se stejnýma školama s tématem drogy a to byly děti velmi otevřené, spolupracující, velmi příjemně, nás to překvapilo. Tak doufáme, že to teďka bude podobně, ale zatím jsme s těma dětma nepracovali, takže netušíme. V rámci vašich preventivních programů objevili jste nějaký problém u dětí, svěřili se vám s něčím, co jste pak dále třeba řešili? Tak podle naší zkušenosti vlastně mě i druhé lektorky, který děláme preventivní programy na různý témata, tak někdy se během těch programů objeví závažné téma. Třeba nějaké dítě se trápí kvůli rozvodu rodičů, nebo zjistíme, že ve škole někdo někomu ubližuje, případně i nějaké třeba týrání a tak. Spousta různých závažných témat, ať už je to o tom, že dítě je v ohrožení, a nebo někdy i o tom, že dítě někoho ohrožuje. A nevím moc, jak je to často, jak to říct. Určitě to nenastane na každém programu, myslím, že tak jednou třeba za plácnu 10-20 programů, nevím, tak vlastně se něco takového vynoří. Někdy se i stává, že za náma děti zajdou po programu a potřebují nějaké věci osobně probrat a řešíme to pak samozřejmě dál, jak s tím dítětem nebo i se školou a vlastně vypracováváme společně s tím dítětem a nebo pak třeba středním učitelem nějaký plán, jak s tím třeba dál předáme nějaký návody, ale pro nás vlastně ta práce skončí tím, že odcházíme vlastně z toho programu, předáváme pak nějaké věci dál. Představte nám organizaci, která připravuje tyto preventivní programy. Tak, tento preventivní program na téma kyberšikana tak vlastně je připraven v rámci organizace Velký vůz Sever, která působí v rámci celé republiky a pak i hlavně tady na severu. Hodně školíme sociální pracovníky v různých službách právě v oblasti třeba komunikace nebo práce s dětmi nebo témata, co souvisí s pěstounskou péčí.
a děláme na objednávku také ty preventivní programy, že si vlastně škola může zažádat program na, nevím, jestli můžu říct jakékoliv téma, a my vlastně můžeme připravit něco na míru té škole.